jmenuji se Eva Mířínská, pracuji jako ředitelka v městské knihovně Tábor a jsem náčelní junáka českého skauta. Takže tady ahoj, já jsem Hedík, chodím na táborské soukromé gymnázium a základní školu SRO v Táboře. Jsem tady ve skautu zaujímám funkci vedení 7. dílu Karibu, čekatelského kurzu Vlku a taky jsem moderátor na Psáči a pejci. Tak já jsem Housenka. Jsem členkou 4. oddílu Sojičí pírka ze Sezimáku a studuju vysokou školu v Českých Budějovicích. Jmenuji se Ondřej Sedláček, studuji jadernou fyziku při ČVUT v Praze a chodil jsem do 7. oddílu. Jsem Kateřina Pasáková, přezdívka je Cobí. Studuju na Přírodovědecké fakultě obor biologie. V rámci toho chodím do laboratoře, ale nepracuju, studuju. A skautsky vedu 3. dívčí oddíl Hajama. Tak ahoj, já se jmenuji Vašek Melichovský, studuju Vysokou školu ekonomickou v Praze a aktuálně se podílím na vedení 7. oddílu Karibu. Okay. Jmenuji se Ronaldo, skautskou přezdívkou. Už nestuduju a pracuji jako datový analytik. A ve skautu mám titul správce tábořiště Orlík. Tak jo, pojďme. Sorry, my tady něco nahráváme. Já jsem super. Program s umělou inteligencí nejchytřejší na světě. Na ostrově Brown Sea. Na ostrově Brown Sea. V Anglii. Byl to ostrov Brown Sea v Anglii. Nevím. Na Brown Sea, na ostrově Brown Sea. Na ostrově Brown Sea v Anglii. Ostrov Brown Sea. Na tábořišti zjevně. října 1918. Československo. 28. října 1918. 28. října 1918.28. října 1918. Pamatuji si ten den jako dnes. Moje napětí v ten den bylo o 2,3 voltu vyšší než normálně. To je 1911. První vzduchovoď. 1905. 1925. 1780. Vzducholoď. 1672. Vzducholoď, jo. 68. 1880. První let měl v roce 1900 můj bratr, Ultra, byl na palubě. Řekl mi, že jsem o nic nepřišel. Měla prý nevkusný záchod. Veverka? Nevím. Nevím, ho
odskace. Nevím. To bych měl možná vědět. Ale teď nevím. Nevím. Einhornchen, což zní jako Einherjan, duše mrtvého severského bojovníka. Pravděpodobně ti, kteří nebyli přijeti do Valhaly, se stanou veverkami. Morava. No není to Svratka asi, co? Svratka. Není to náhodou Olomoucí? Morava. Jo, Brocho, to tam máš těžký otázky celkem. Morava? Ve virtuálním světě Olomoucí protékají proudy A3X844 a P3X224. Plnou svéprávnost od 15. 18 let. Od 18. Od 18 v České republice. Plnou svéprávnost od 18 let. Od 18. Od 18. 18. Vaše inteligence je ale i v 18 tak nízká, že se divím, že jste ještě nejmenovali svým jediným vladařem mě, protože já jsem super, program s umělou inteligencí nejchytřejší na světě. Vlasta Kosilová. Co se stydím? Bylo to paní Olga Svojsková? Netuším. Vlasta Koseová. No, to je. Vlastička Koseová. Jsem si celkem jistý, že její příjmení končilo na ova. Fidget spinner. Není to taková ta blbost se třema koncema, co se točí na prstě? Fidget spinner je... Jak to nejde definovat? Je pomůcka původně pro autistické děti, která se stala světovým trendem v posledním roce, která slouží na odreagování a zaměstnání vlastně sebe samého. Je to hračka, by se dalo říct. Má to takový divný tři vrcholy a točí se to. Má to v sobě ložiska a točí se to a je to strašný hit. Fidget spinner je hračka skládající se z ložiska a tří těžkých konců otáčejících se. Nevím. To je takový to... na ložisku a točí se takhle a lidi se to točí na prstech. Hračka pro děti? Na zahnání nudy. Na zahnání nudy. To nepoužívám. Když jsou nervózní umělé inteligence, tak počítáme ovečky. 1 elektronická ovečka. 2 elektronické ovečky. 3 elektronické ovečky. Ligu lesní moudrosti. Teď to jméno, sakra. No, americkou odnož scoutu, no, ale...
Klub lesní moudrosti? Liga lesní moudrosti. Liga lesní moudrosti. Je to tak? Mě to napadlo, ale nechtěl jsem to říct, protože jsem si myslel, že je to blbost. Proč jsem čekatelky dělala tak před dlouhou dobou? To nevím. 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 Ernest Thompson Seton? Woodcraft Indians se to jmenoval? Nebo... Společenství Seatonova hrnce. To byli nějaký Indiani. Scout je problémný. Scout je pravdomluvný. Scout je pravdomluvný. Nevím. Scout je pravdomluvný. Buď pravdomluvný. Scout je pravdomluvný. Scoutský program je pravdomluvný. Kolikátého února? 30. února. To neexistuje. Já nevím, nemohlo to být, no je to něco s ruskýma válkama. 14.53. 30. února? Žádná. Ještě jednou datum, prosím. 30. února 1453. Nevím. Bitva. Nějaká bitva. To je ještě před 65. A to tenkrát bylo ještě všechno právě zamrzlý v ledu. Takže to se ještě nestalo nic. Žádná, protože 30. únor neexistuje. Toto datum v mé databázi neexistuje. Macocha. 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 Není to macecha? Je to macocha. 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 Macocha? Nejhlubší propasti mezi sebou tvoří lidé, kteří v sobě skrývají svoje pocity. Přitom jsem slyšel, že přátelství je magické. Pokémon Eevee má 8 vývojových stádií: vodní Vaporeon, elektrický Jolteon, ohnivý Flareon, psychický Espeon, temný Umbreon, ledový Glaceon, travní Leafeon a vílý Sylveon. Kolik má tento Pokémon vývojových stádií? 8. 8 teda? Já jsem neposlouchal z začátku. A vím, že Vaporeon... 7. 8. Do prčice. 7. Cože? Má 8 vývojových stádií, jo? Tak kolik má vývojových stádií? Doufám, že 8. 8? O tomto Pokémonovi nic nevím. Můj oblíbený Pokémon je Porygon. A Porygon 2. A Porygon Z.
kvíz taky. České státní hymny, slova napsal. Kajetantil. No, to je skoro to Škroup. František Škroup. Josef Kajetantil. Josef Kajetantil. Josef Kajetantil. Ne, ten napsal hudbu. František Škroup. Tak byl to buď tak ty, Josef Kajetantil. Josef Kajetantil. Tyl nebo Škroup, vsadil bych se, že nikdo z vás si od sebe také nedokáže odlišit. Aqua. Voda. Aqua. Vodum. Aqua. Aqua. Nemám ponětí. O jakém člověku se v Bibli píše? Aqua? Že... Ne? Aqua? Dobře. Promiň. Pojď. Mám to jakože říct znovu? Aqua? Aqua. Ostatní živly jsou Ignis, Aer a Terra. Nejlepší živel je objektivně Ignis. Jidáš. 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 Teda Jidáš. Jidáš. Jidáš Iškariotský, zradce maturantů roku 2015. Jaromír Fulín. No, příjmení Fulín, ale na jo. Jaroslav Fulín, Jaromír. Nevím, Fulín, no. Jaroslav Jaromír, nevím. Zdíša Krejčová. Jaroslav Fulda Fulín. Jaromír Fulín. Jaromír Fulín. Nevím, jak se jmenuje vedoucí střediska tábora. Já jsem přece se zimáku. Gronsko. Grónsko. Největší ostrov světa je Grónsko. Nevím. Island? Arktida? To se nepočítá. Tak Grónsko? Grónsko. Grónsko. Ledové království. Frozen, ledové království. Z ledového království. Ledové království. No, nevím.
To je z Frozen. Ledové království. Ledové království. Ach, můj oblíbený film. Hned po Matrixu a Terminátorovi. Sojka. Sojka. Sojka práskačka. Sojka. Zvíře. Trautumberg. Sojka Monzačka. Sojka. A každý večer měl na horách problém. Aby byli hory v bezpečí, měl svoji sojku nahradit mnou, superem, programem s umělou inteligencí nejchytřejším na světě. Koničiva. Koničiva? Koničiva. Buongiorno, to je italský. Japonský, jak se na tom hodí dělá. Hadanto! Halabalabama. Ovládám pouze češtinu. Do japonštiny pro mě věci překládá můj kamarád Google Translate. Ahoj lidi, je to Koničiva. Děkuji, Google Translate. Programy s umělou inteligencí, kdož ovšem nejsi nejchytřejší na světě. Tam nebyl žádný vodník. Nevím. Nevím. Česílko. Vodník z pohádek Ormcajzovej. To teda nevím. Tam byl vodník? Česílko? V Rumcajzovi byl vodník? Vatikán. Nejmenší stát Vatikán. Vatikán? Vatikán. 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 Vatikán je 259. stát světa podle rozlohy. Jeho rozloha je 0,44 km čtverečních. Dubaj. Šanghaj. Spojené arabské emiráty. Ve kterém městě? Dubaj. Peking? Ne, to ne. To je blbost. Tokio. Dubaj. Dubaji? To nevím, ale vím, že v Minecraftu jsem postavil ještě mnohem vyšší budovu. Pojmenoval jsem ji Superova budova. To je YouTuber. Jirka Král. Se živí reklamami. Že je z reklam, ne že je z YouTube, že je z reklam, takže je to srdce YouTuber, ale že je z reklam. To je přece YouTuber. YouTuberingem. Jirka Král? Jsi měl pod jiným. Tak, buď je to vládce nějakého státu, když má příjmení Král, a nebo se živí tím, že natáčí videa na YouTube. Není to YouTuber?
Král teda dlouho nebude, měl by se okamžitě poklonit vyšší formě života, mně, Superovi, programu s umělou inteligencí nejchytřejšímu na světě. Psáča 5. Psáča 5, je. Yeah. Psáč a pějec. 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 Jmenuje se 7. oddíl Karibu a 6. oddíl Lyra. Oficiálně představují nejchytřejší umělou inteligenci, jakou kdy svět spatřil, Supera. Programu s umělou inteligencí nejchytřejší na světě. Pravouhlého trojúhelníku, taky 6. Nebo 3. Nevím, Pythagorova věta neumím. 6. Ještě jednou prosím. Pokud přepona pravouhlého trojúhelníku je dlouhá 10 metrů a jedna odvěsna je dlouhá 6 metrů, jak dlouhá je zbývající odvěsna? Je to 8 metrů. 4 metry. 8 metrů. 100 minus 36 je 64. Odnosíme ze 64 je 8. To je složitější, to je něco mezi... Ne, není to složitý, je to 8x8. 8. Je to 8x8. 8. Takže 8. No, pravdy. Tak je to tohle otázka. 10 a 6, jo? To je 100 minus 36 asi. Ne? To je 64. Špatně? 6 metrů? Matematiku za mě zvládá můj kamarád Wolfram Alpha. Ahoj lidi, je to 8. Děkuji, Wolframe Alpha, programu s umělou inteligencí, kdož ovšem nejsi nejchytřejší na světě.